Halloween se neúprosně blíží a na YouTube jsou sami takový ty halloweenský hovadiny, který už nikoho nezajímají a jsou neoriginální. Ale naštěstí jsem tady já, Levhart14, Spása YouTube, která tu má pro vás krásný halloweenský speciál, který jste tu ještě neměli. Top 5 nejzlejších a nejstrašidelnějších Pokémonů. 5. místo Cofagrigus. Už jeme, sklení úplná kávička a natož Cofagrigus. Cofagrigus svými dlouhými černými rukama, dlouhýma černýma rukama, dokáže daného živočicha dotekem uspat, toho taky využívá, protože se pak dokáže pořádně nažrat. 4. místo Banit. A teď se zeptám jenom hulek. Jako mají, hráli jste si někdy s panenkama? Pokud ano, na tuhle panenku jste asi nenarazili. No, jako panenka, když ještě nebyl opřivlej, byl celkem hodný. Až na to, že holčičky, co se s ním hráli, ho jednoho dne, jednoho zamračeného dne, odkopli, hodili do koše a Banit se docela naštval, je to cholerik, a za to se jim pomstil a stále se jim za to mstí, protože Banit chodí každou noc za malými holčičkami, které ho odkopli, když ještě nebyl obřivý. Je to totiž obřivá panenka. 3. místo pedofil, teda Hypno. Teda, pravda, Hypno je pedofil, což myslím, že spousta z vás asi ví. Musela jsem ho sem zařadit, protože každý pedofil je zlej. A taky asi psychicky nemocný. O tom se teď bavit nebudeme. Budeme se bavit o Hypnovi, který je vlastně taky pedofil, takže se o tom bavit budeme. No, to je vlastně jedno, jo? Nechte to bejt. Hypno, jako každý pedofil, chodí s malýma dětičkama. Děti, dáte si sladkosti, ale doma mám super takovou hru na počítač a tím nalákáte malý dětičky do své pasti úmrtí, teda úmrtí těch dětiček. A pak je asi zabije, nebo znásilní, nebo takovýhle věcičky. A Hypno je prostě zlej a myslím, že by se sem vážně měl zařadit. 2. místo Espur. Myslím, že spousta z vás čekalo, že sem zařadím i Espura. Ale možná, že vás šokovalo, že je na 2. místě. Ale myslím si, že si to zaslouží, protože tenhle Pokémon na to, jak vypadá, tak se nechová. Vlastně říká se, nesu knihu podle obalu. A to může být i v tom zlém smyslu. A to zrovna u Espura je. Možná, že se může tvářit jako roztomilý, ale roztomilý to z ghost type Pokémonama slovo roztomilost rozhodně nesouvisí. Espur dokáže svým pohledem něco zničit, vyvolat požár nebo i někoho zabít. Takže vážně nedoporučuju se mu dívat do očí. Je to vlastně jako v Minecraftu u Endermanu. Akorát to má jiný následky. A 1. místo. Kakturn. A u tohohle Pokémona taky myslím, že jste mohli předpovídat, že ho sem zařadím. Tenhle sem Pokémon úplně nemůže být prostě hodnej. Tohle je stělesnění zla v Pokémonech. Říká se, že když jdete v noci po poušti, tak můžete potkat kakturna, který vás pak zabije. Překvapivě. A
To je vlastně všechno. No, ale brutálně vás zabije, to není hezký. A budete umírat pomalu, to taky není hezký. No a každopádně, myslím, že Kaktun si vážně první místo zaslouží a proto na něm taky je. Jo, a tohle už bude pro dnešní video konec. Doufám, že se vám líbilo a že vás tak trochu naladilo do té halloweenské nálady. A teď už vážně konec. Mějte se krásně a dejte like.